No, a zvu už tady za sebou pana Martina Joniáka, který nám poví něco na téma Dell EMC, konkrétně z oblasti novinek, z oblasti serverů, modelové řady PowerEdge, procesory Intel AMD a grafické stanice. Těch je tady v tomhle baráku hodně. Tak prosím, pojďte, prostor je váš. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já bych se s dovolením nejprve představil. Jmenuji se Martin Joniák. Jsem z firmy TD Synex, dříve ji znáte po názvem ještě starším TechData. Nyní TD Synex jako celosvětový distributor výpočetní techniky. V České republice máme několik divizí. Jedna z divizí je Dell Technologies, která se zabývá právě systémy Dell. Máme dvě oddělení, jedno se zabývá enterprise a technologiemi, a to znamená server, storage a networking, tam patřím já. Pak je druhá, druhé oddělení, které se zabývá klientskými záležitostmi, to znamená pracovní stanice, desktopy, monitory a notebooky. O těch dneska mluvit téměř nebudeme, krom pracovních stanic. Já se zaměřuji osobně na Enterprise Portfolio. Moje práce je dělat technický prísel, to znamená pro naše partnery a zákazníky dělám konfigurace, návrhy systémů a pak toto předávám našim obchodníkům, které u nás máme samozřejmě kvůli pricingu a podobně. Dnešní téma se týká serverů, ale prosím nejenom serverů. Eh, Dell Enterprise portfolio je poměrně rozsáhlé. Eh, určitě nemáme čas na to zabývat se detailně úplně celým portfoliem. Nicméně já bych vám rád nastínil, alespoň zhruba, eh, co všechno tyto takzvané enterprise systémy, systémy všechno zahrnují. Toto samozřejmě nejenom servery, je několik, jsou tři pilíře vlastně, co Dell v portfoliu má. To, co asi znáte nejvíce, jsou samozřejmě serverové technologie. Aktuálně jsou to servery PowerEdge 15. a 16. generace. Ty generace se dělí podle toho, jaké jsou decizici procesory. Jsou postaveny servery na procesorech Intel a AMD, jednak jedný přibližně. To, že máme rekové servery modulární a podobně, já myslím, že většině lidí v tomhle biznesu jsou servery PowerEdge známé nechci se úplně zabývat jenom servit do detailu. Máme i druhý pilíř, který se týká networkingu, to znamená síťové prvky, to znamená první řadě Ethernet switche, které máme svoje vlastní, začínáme na 1 gigabitu, poslední řada je až 400 gigabitů, což je velice důležité právě v oblasti, o které se hodně mluví, umělé inteligence takzvané, kde pracujeme, pracujeme s velkými objemy dat, a tam 25 gigabit až 100 gigabit už je běžná rychlost. Druhá část jsou samozřejmě Fiber Channel Switch Na diskové pole se podíváme za chvíli, nicméně na propojení právě serverů a diskových polí. Máme použití právě fiberové switche Connectrixy. jsou to Ojemka pro techniky, toto buď Cisco nebo, nebo Brocade. A poslední část, a skoro bych řekl největší, kterou máme, tak se týká ukládání dat. A to je oblast, jak si daleko rozsálejší než celé servery a síťové prvky dohromady, protože to, co dělá server s serverem, je operační systém samozřejmě. Ale oblast ukládání dat je několik částí, na které já se pak ještě podívám po, po tom, co si projdeme servery, protože je to oblast zajímavá, přece jenom jde o data. Data jsou nenahraditelná, musíte někam ukládat, někam je zálohovat. Tyto technologie tady k dispozici jsou, a já bych se na ně rád podíval také, aby jsme nemluvili jen a pouze o serverech. Nicméně, když se podíváme tudíž na servery jako takové, na Power Já mám takový jednoduchý obrázek zde, kde vidíte aktuální portfolio těch serverů. Pokud by vás zarazilo, že jich je, řekněme, málo typů, Hledně třeba konkurence, která má desítky, stovky serverů a podobně, ono je to dané tím, že každý z těch typů, který tady vidíte, má několik podverzí, několik typů šasí, podle typu disku, jestli máte sasové, NVMe a podobně. Takže taková R760 jako mainstreamový server má těch šasí kolem 15-18, z kterých si pak můžete vybírat. DL se snaží teďka trošku to portfolio konzolidovat, takže v 16. generaci těch mainstreamových serverů typu R760, R660, ty určitě znáte, běžně se prodávají. Ale jsou tady jisté speciality, na které já bych se rád podíval. Za úplně na e, levé straně vidíte servery označeným řady XE. E, opět, já se vrátit, můžeme se vrátit k té umělé inteligenci a podobným algoritmům. Jsou to servery, které jsou orientovány právě na vysoký výpočetní výkon, čili obsahový krom procesorů, i takzvané GPUčka, což se už dávno samozřejmě nejsou grafické karty, s grafikou to nemá nic společného. Jde o to, že mají stovky až tisíce výpočetních jader na rozdíl od hlavních procesorů, kde se jádra pohybujeme v desítkách maximálně. Eh, druhá část serverů je naopak na pravé straně, jsou to takzvané Edge servery. Edge technologie je spíš takový koncept, který se týká hodně internetu věcí. Eh, já se k němu pak ještě jednou vrátím, protože Tyto servery považuji za zajímavé z té technologie a z použití. Už to nejsou ty mainstreamové servery, ale jsou speciální případy, kde se právě poměrně hodně hodně využívají. Tak, a já se vrátím k těm serverům, které byly označeny řady XR. Já jsem tady dneska slyšel moc krát zmínit umělou inteligenci. Já si nemyslím, že to je jediná oblast, kde se pohybujeme v oblasti výpočetní techniky z hlediska těch vysokých výkonů. Je tady strojové učení, jsou tady simulace ve farmaci, analýzy, vůbec, obecně analýzy dat. To jsou všechno oblasti, kde potřebujeme pracovat s vysokým výpočetním výkonem a velkým objemem dat. Nějak teda tam musíme zpracovávat. To je to, co procesory nestíhají a proto si využívají ony GPU karty z, z řády bez tisíci, několika tisíc jader. Tyto karty GPUčka v delovských serverech můžete dát prakticky téměř do jakéhokoliv serveru, který máme, ať to jsou ty R660, 760. Jde jenom o to, jaké typy karet GPU pak používáme. Nicméně je tady kategorie serverů řady XE, které jsou orientovány vyloženě jen a pouze na tento výpočetní výkon. Dokonce ty servery nelze ani objednat bez těchto karet. Ty, servy servery označením vidíte na obrazovce 9680, 90, 9040, 8040. Jsou to podobné servy, které se fakticky liší jenom počtem a typem podporovaných těch GPU čipů nebo GPU karet. Oni to, aby řekl pravdu, nejsou už ani karty. Já pak mám ještě jeden obrázek, kde bude vidět, co to je přesně za, za typy karet. Je to jeden typ, jsou to karty od NVIDIA. Na těch serech je zajímavé, a na to bych vás rád upozornil na jednu věc, na co je nutný dát si právě při designu pozor. A to je příkon serverů. Protože přece jenom výpočetní výkon je tam vysoký, ale také, vezměte si, že jedna ta GPU karta má příkon 700 W. Máte jich tam 8. Takže není problém se u jednoho serveru dostat na příkon, řekněme, kolem 4-5 kW. A to už může dělat problémy jak při sizingu serveru, tak i při následním chlazení. Tyto servery jsou, dva typy jsou chlazené vzduchem, tož ještě uchadil lze. Nicméně onem, či 9040 server, který tam vidíte, tam je taková specialita, on je chlazený totiž kapalinou. Nechci říkat vodou, ale jedná jsou o kapalinový chlazení. Toto najdete pod názvem Direct Liquid Cooling, DLC. Není to výstava pouze těchto serverů. I ty běžní mainstreamové servery, některé typy, když máte výkonnější procesory, tak jsou nebo vyžadují chlazení kapalinou. Pak to vypadá tak, že to, co je chlazené kapalinou, prostě nás je jenom ten samotný procesor, případně v tomto případě ty GPUčka, ne celý server. Existují technologie nebo možnosti v některých datových centrech, kdy vezmete server a celý, tak jak je, bez větráku samozřejmě ho ponoříte do chladící lázně. To není tento případ, ano. Tady opravdu se kapalinou chladí v vozovkách jen ty procesory, případně a, ty grafické karty. Tak to v reku vypadá tak, že po straně máte takový manifold, což je struktura, kam doslova připojujete hadičky, které vedou ze serverů. A někdy mimo rek pak máte chladící jednotku, kterou samozřejmě musíte tu kaplinu ochlazovat. Takže pokud by e, nastala situace, kdy skutečně nelze to uchladit vzduchem, tak je tady v dispozici vodní chlazení. A právě ten XC9640 server dvoučkový malý, on je sice malý, má 4 GPUčka, ale je prostě nezbytného chladit, chladit kapalinou. Pokud byste, tyto servery jsou poměrně výkonné a taky tomu odpovídá ta cena přece. No. Ano, pokud byste se chtěli dostat do nižších cenových hladin, je tady ještě čtvrtý server, který vidíte úplně dole, to je označení R760XA, to je server, který patří od kategorie těch mainstreamů, ale je už připraven na to, aby se do něj dávaly právě ty, řekněme, výkonnější grafické karty, výkonnější GPUčka. Ta specifikum toho serveru je takové, i u těch ostatních, že když se podíváte do běžného serveru, tak vepředu máte disky, pak máte procesory s paměťma a pak máte PCI karty a celé se to chladí od těch procesorů. Tady u těch serverů ne, vepředu eh, máte právě ty grafické karty, aby se chladily právě ze studeny olečky, studeny vzduchem, Protože kdyby byly na druhé straně, tak už se chladí vlastně horkým vzduchem od procesoru, což by jaksi ztrácel trošku smysl do chlazení. Takže proto jsou ty karty vepředu. To XAčko má až čtyři, sítě, čtyři grafické karty. Je nezbytné tam mít alespoň jednu. No. Ale zase nejsou to tak výkonné typy, typu ty A100 nebo H100, které se používají v těch XS serverech, Jsou to karty od Nvidia typu. L40, A6, A2, těch typů je více, do, prosím vás, není to jedna karta, hrozně se liší podle použití. Eh, pokud byste měl někdo zájem nebo detaily, chtěli byste znát, existuje dokument od delu, který přímo popisuje, jaké jsou vlastnosti těch jednotlivých karet a hlavně pro co se hodí. Protože něco se hodí právě na oblasti umělé inteligence, jiná karta na VDI. Takže tam je nutné se při designu zvážit, jaký bude použití toho serveru. Není to tak, že si vyberete jednu kartu podle ceny a ona bude fungovat. Nemusí to tak být pravda. Ten design je tady velmi, velmi důležitý. U těch serverů řady XE je několik ještě zajímavostí, krom typu těch karet, tak u popisu parametrů těch karet najdete takovou zkratku SXM, Opět jde o výkon. A teďka pro trošku pro techniky přece jenom. SXM je, je datová sběrnice, která je rychlejší než PCI Express. Neřekne, berte mě úplně za slovo, asi 15 krát Je to velmi důležitý, protože ty datové objemy, o který, kterých tady mluvíme, Tady opravdu potřebujeme vysokou rychlost a zběrnice SXM vám umožňuje, krom propojení karet s procesory, ještě je NVLinkem propojení karet mezi sebou. Čímž opět navyšujete výkon celého toho subsystému. A navyšujete ho skutečně dvakrát, třikrát, ono to není zrovna málo. Tato technologie je u všech těch serverů a opakuji, tady není možnost vybírat si moc karet, ty jediný typ podporovaný jsou právě ty hástovky od NVIDIA u těch serverů mainstreamových, tam na výběr těch karet je vícero, ale tady u tohohle ne. Já mám tady takovou zajímavou tabulku, kdyby takový, takový přehled, jak si vůbec vybrat, jaký typ serveru. Je to velice zjednodušené, prosím vás, ano, ale když se podíváte na to, jak se navrhuje, tak musíte začít od workloadu. To znamená od toho, co na tom seru skutečně poběží? Takže když mi za mnou přijde partner nebo zákazník, že chce e, navrhnout server s GPUčkem, tak moje první, můj první dotaz bude, jakou aplikaci na tom budete provozovat, co na tom poběží. A jestli to nevíte přesně, kdo je vývojářem, abych se zeptal toho, v toho, kdo tu aplikaci vlastně napsal. Protože ten teď osoba, která ví nejvíc o tom, jaké jsou požadavky té aplikace. A pak můžu pokračovat v tom designu dále. Pokud budu vědět, Jaký workhouse poběží, můžu si vybrat uh, typ toho serveru, můžu si vybrat potom uh, plající GPU, a může to být buď ten XS server, kdy potřebuji vysoký výkon, nebo některý z těch mainstreamových, který vidíte vpravo dole, 660, případně AM, ty servery typu uh, 7625, to jsou servery uh, AMD procesory, ale to jsou běžné mainstreamové servery, kde prostě je nějaký omezený set těch grafických karet dostupný taky. V menším počtu tam od jedné do, do, tří se to pohybuje více ne, ale i to na na VDI nebo jednoduché analýzy může, může bohatě stačit. Pro ty, pokud by někoho zajímalo vyloženě technicko-taktická data, jak se říká, já ji tady nebudu probírat, pokud by byla k dispozici později prezentace, tak tady jsou k dispozici je vidět, jak ty servery vypadají. Já jsem tady chtěl jenom ukázat jednu zajímavou věc na tom serveru právě kapalinovým chlazení, protože to je něco, co se tak často zase nedodává, aby řekl pravdu. Tady je vidět, že uvnitř serveru vlevo dole máte ony čtyři GPUčka a Procesory a GPU jsou vyloženě připojené na hadičky, čili nejsou tam žádné chladiče velké a podobně, ale jsou tam normálně hadičky, hadičky, které pak tu kapalinu vedou ven. To je takový design, který se opravdu vidí málo kdy. Je nezbytné na tom i připravu v tom reku. Na to je nutné, prosím, dát si pozor, ne pro vás jako koncové zákazníky, ale pro mě, když dělám design, tak abych náhodou zákazníkovi nenabídnu server který má kapalinové chlazení a zákazník na to neměl přípravu. To bohužel také neřešitelný problém, ale naštěstí se mi to ještě nestalo, takže na tohle si dáváme určitě pozor. Je to zajímavá technologie, která se používá i v těch běžných serverech, ale hlavně u velmi výkonných procesorů. Ano? Tady ještě, kdybych se podíval na to 760XA, to je onen jednodušší server právě kde je teda a teď koukám čtyři. Čtyři maximálně ty výkonnější karty. Takže já myslím, že kdybyste se nechtěli utrácet velké peníze, řeknu, že i servery, které jsou zrovna levné, tak tohle ten XAčko je právě typický server, který se používá, když chcete používat GPUčka. to bylo tři jedné, jedné, kategorie serverů, které právě uh, se orientují na výpočetní výkon vysoký. A pak je na druhé straně jiná kategorie serverů, takzvaných edge serverů. Uh, to je takový koncept, a já to, když dělám prezentace tohle typu, já to trošku například uvádím jako parkoviště, to je takový iluzorní případ, ale vzpomněte si, že máte parkoviště, kde máte parkovací vězdové brány, Máte tam štěčky, karet, na každým, vidíte to v obchodácích, nad každým autem je světílko červený nebo zelený, jestli tam to auto je nebo není. Tohle to všechno v do takzvaného, dá se říct, do internetu věcí. Je to spousta dat, řekněme, na to parkoviště asi tolik ne, ale musíte mít v místě toho parkoviště něco, co ta data sbírá. Pak se můžou ta data posílat do cloudu nebo do datového centra a podobně, ale v každém případě na tom parkovišti někde musí být nějaký servřík, který ta data sbírá a posílá dál. Kdyby náhodou došlo k výpadku internetového spojení, musí fungovat samostatně, abyste v parkoviště, když je pane provider, abyste ho nezavřeli samozřejmě. Ano. A toto, ty servery, ty jsou tzv. edge servery. To je na hraně mezi tím, v tomto případě internetem věcí, a pak výpočetními centry, případně cloudem. Tyhle servery se dá samozřejmě použít jakýkoliv, ale tady mají takové specifikum, že za prvé nepotřebujete tak vysoký výkon, i když i tyhle podporují GPU, ty servery. Ale jsou určené, to jsou takzvané raket servery, do drsnějšího prostředí, prašného, s vyšší teplotou až 50 stupňů, takže poměrně hodně, jsou odolné proti vibracím. Čili tam, například tam nenajdete vůbec rotační disky, které by tohle to nemohly vydržet. Jsou, uh, tyto servery jsou označeny jako XR. Buď to jsou samostatné servery, a nebo jsou takzvané bladeové. Uh, Bladey asi znáte z historie, je pravda, že teďka ten trh s bladeovými servery není tak velký, i když Delta v nabídce má také. Nicméně, blade znamená, že máte šasy a do toho dáváte několik serverů fyzických. V tomto případě u té řady, když se podíváte v pravdu, ta nejnovější XR8000, je to rekové šase dvoučkový a můžete tam dát až čtyři tyto servery. Jsou jednosoketové, nemají tak vysoký, hm, řekněme vysokou paměťovou kapacitu, menší počet paměťových slotů, provádí rekovými servery. Ale tady to není potřeba na tom Edge Computingu, tady nebazírujete na nějaké obrovském výpočetní výkonu. Tady jde o to, aby to pozbíralo ta data, udělalo jejich předběžnou analýzu a pak poslalo dál. Jeho důvod, proč se dělá těch, těch víc serverů, je, že přece jenom je to nezbytné, aby ten systém byl redundantní, odolný proti výpadku serveru. Když tam máte jeden jediný server a něco se s tím stane, je problém. V tomto případě máte až čtyři servery, takže kdo se zabývá klastrovými technologiemi, tak určitě zná technologie typu Azure Stack HCI, nebo vSAN, nebo deriváty pak systémy postavený na Linuxu. Jinými slovy, to jsou ty HCI nebo Hyperconverged Infrastructure, kde pro data nevyužíváte diskové pole, ale máte data v a uh, servisy ty data replikují mezi sebou softwarově. A nad tím máte nějaké ty vrstvy, jak jsem uváděl, což je vlastností pak operačních systémů. Na tomu xr můžete bez problémů udělat dvou až čtyřnodový výsaní klástr. Proč ne? Uh. Takže z tohohle pohledu jsou ty servery zajímavé než z hlediska té technologie, ale použití skutečně do prostředí, kde nemůžete garantovat nějakou čistotu nebo nemůžete garantovat, že tam bude maximálně o něch 25 stupňů, případně 30 a podobně. Když si představíte zase, vezmu to parkoviště, když tam máte nějakého hlídače a vedle má místnostku, kde běží tento server, to se nedá nazvat serverovnou samozřejmě, tam to prostředí prašné bude, hlučné taky, takže tam ty servery právě jsou dělané pro tento účel, pro tento způsob použití. Opět jsem tady nechal jeden datový slide, a to, abyste viděli, jak to vypadá. Jsou tam dva typy serverů, oni tam jsou, řekněme, s poloviční velikostí a plnou. Liší se ani na procesory paměťmi, ale počtem disků. Protože v tom základu samozřejmě nemůžete předpokládat, že tam budou desítky disků, ale čtyři SSDček, samozřejmě mluvím o SSDčkách, tak čtyři, myslím, že pro tyto použití je zcela dostatečná. Tak, tohle to byla první část mé prezentace, která se týkala serverů. Skutečně není možné jít do detailů. Asi víte, že servery používají stejné procesory Intel AMD, že to má iDRE, že to má management. Ano, to jsou obecně známé věci. Nicméně, já myslím, že daleko důležitější v tom celém portfoliu je to data. A Oblast ukládání dat je u Dell Technologies rozsáhlá i s ohledem na minulost, když se podíváte, kdy Dell koupil firmu EMC. I EMC už se nepoužívá, takže teď je to pouze Dell Technologies. A to portfolio opravdu zahrnuje mnoho oblastí. A já bych se tady na, na ně rád podíval opět na ty pilíře, tentokrát čtyři a stručně vám představil aspoň ty produkty, k čemu jsou použitelné nebo k čemu se používají. A v jakých oblastech? Primární storage. No, to znáte asi všichni. Prostě klasické diskové pole máte virtualizaci, několik serverů a data jsou na diskovém poli. Je to tradiční technologie, stále funkční. Uvádělo se, že za chvíli bude pomalu jaksi umírat nebo se nebude používat, oproti HCI, není to tak, pořád se používají diskové pole. A tady bych pouze kázal, a já se pak k ještě vrátím, speciálně na ty midrangeové pole Unity, a, Unity XT a PowerStore. Já se k ním pak ještě vrátím, protože to, co jsou zrovna produkty, které jsou z téhle oblasti nejprodávanější a stále, stále velice důležité. Na druhé straně, jako protěšek těmto diskovým polím, je ona už zmíněná technologie, hyperkonvergovaná infrastruktura. To je architektura, kde nechcete diskové pole. Prostě máte data na serverech a servisy replikují data mezi sebou přes nějaké softwarové vrstvy. Tady se nejčastěji používá, ještě použ řeknu slovo, používá technologie VSAN, VMware VSAN. Asi všichni víte, co se děje s VMWarem, že byl koupený Broadcomem. A že ta strategie obchodní se trošku mění, nicméně já si myslím, že není důvod, aby výsana se nepoužívala stále. Dell má na to speciální technologie, nastavbu, která se jmenuje VxRail. VxRail je tady mnoho let a je to nastavba, protože výsan jako takový není úplně jednoduchá technologie pro zprávu, tak VxRail je jakýsi dešník nad tím a má speciální servery, označený jako VxRail Nody. A... I když jsem slyšel v poslední době hlášky, že, že, to bude končit a nebude se používat, není to pravda. VXRL pokračuje prostě normálně dál a je to jeden z hlavních pilířů toho HCI. Pokud byste nechtěli VMware prostředí, můžete používat jakési, jakési deriváty Linuxu, nebo Microsoft prostředí, to je poslední řádek, tzv. MC nebo multi-cloud servery pro Azure. Je to pro zákazníky, kteří eh, jsou teďka v Azure, v cloudu, a chtějí část infrastruktury přesunout do lokálního prostředí, takzvané on-premise prostředí. A aby to nebyly ty světy úplně oddělené, tak je možné tyto multi-cloud servery, což je běžný server, akorát s vlastním operačním systémem Microsoft, team, tak je možné je zpravovat přímo z cloudu. Takže infrastrukturu zpravujete z cloudu a část infrastruktury máte cloudovou a část on-premise, takzvaně. To je zajímavá technologie, která je poměrně nová teďka. A aby řekl pravdu, když zákazníci viděli problémy výsadu, mnoho zákazníků skutečně přechází do Microsoftového prostředí. Tak to je odpověď delu na to, jak to zákazníkům řekněme jednodušit. Třetí část, nestrukturovaná data. Česky řečeno NASKy, souborové služby, souborové systémy. Tady musím jenom podotknout na, už na začátek, nesrovnávejte toto s konkurencí typu QNAP nebo Synology je to funkčně a cerově někde trošku jinde. Jak ty ECSK jako objektové storage, tak PowerScale nebo starší Isilon, to není jeden server. Tady je minimum těch serverů, jsou čtyři nody. Je to prostě kláster několika nodů, Může tam být pouze servery kapacitní s rotačními disky, hybridní, kde je kombinace rotačních SSDček, a nebo all nody. A všechno to můžete zapojit do jednoho klástru a všechno to tvoří jeden veliký, namespace. space. Tady se mluví už o kapacitách dát, řekněme, 50 tera a více, až do petabajtů. Už to naznačuje, že to je přece, není to určené do small businessového prostředí, tak, ale je to pro korporace, pro banky, pro státní úřady, kde skutečně trvají a no, bazírují na dostupnosti dát prvé kdykoliv a za druhý po dlouhou dobu. Vemte si například, že máte 50 tera dát na nějakém malém serveru a chcete po pěti letech chcete server nahradit jiným. Tak vemte si sami, jak dlouho trvá přemigrovat bez chyby 50 terabajtů dát a ještě, aby to za, uh, uživatelé nepoznali, což dost dobře nejde. Tak u těch systémů, uh, protože mají vlastní, systém, vlastní operační systém, který toto podporuje, uh, tak výměna jednoho boxu za druhý, zabere pár minut. A jak dlouho pak trvá ta replikace dát, to už si dělá ten PowerScale e, nebo ECSK sama a pro uživatele je to naprosto transparentní. Zrovna tak, když se podíváte, jak zálohovat takové objemy dát, teď se zálohovat 100 tera, no, odpověď je jak nijak. To už dost dobře nejde. I když to někam zálohujete. jak dlouho trvá obnova? Měsíc? A je to pro zákazníka akceptovatelné? Asi těžko, že tohle tyto systémy už se nezálohují, ty se replikují a opět jsou tady prostě technologie vystavené v tom operačním systému na SEC, které tyto replikace sami podporují, třeba na ty archivní nody, nebo případně do cloudu. Tady je možnost část dat si pak pro diskový prostor v cloudu a ta, řekněme, nepotřebná data, která už nechcete mít u sebe nebo je zbytečně a je drahé mít na lokální discích, tak si můžete je pak stěhovat do cloudu. A opět je pro uživatele je to transparentní, on nemá tušení, kde ta, kde ta data jsou. Uživatel, správce, ano. Tak, poslední, poměrně mě veliká oblast, eh, asi největší z těch, já bych řekl, je oblast právě zálohování archivace. Eh, není to tak úplně jednoduché udělat eh, systém správný, který umí data zazálohovat, ale hlavně obnovit, a to v kózesetním stavu, a v čase, který si zákazník definuje. Dell tady má mnoho technologií, většinou založených na softwaru, ale všechno se, jak se točí kolem toho druhého řádku data domain. Data doména je server z disky a je to cíl pro backup. Takže jakmile se my bavíme se zákazníkem o zálohování dat, vždycky se ptáme, kam ty data zazálohujete a vždycky jediný smysl plný řešení v tomto je, je na tu data domainu. No, je několik verzí podle kapacity, podle maximální kapacity těch data domain, podle výkonu samozřejmě. E, mají vlastní operační systém data domaina. E, na rozdíl od serveru, který běží na hypervisorech a podobně, nevím, o případu kdyby e, jaksi nějaký hacker napadl tu data domainu. což je hrozně důležitý, z hlediska ransomwareu, který je schopen ransomwarem zašifrovat úplně všecko, když se vám dostane do sítě včetně záloh, včetně pásek a podobně, když jsou dostupné, tak v údelu ve spolupráci s data doménou je technologie tzv. datového trezoru například, kde máte speciální lokalitu jako sekundární backup, která je fakticky oddělená od interní sítě. Jediná konektivita, která je, je mezi dvěma data a na straně toho backup, na straně toho trezoru je speciální server, který řídí komunikaci těch data a replikaci dat a ta komunikace je aktivní pouze v okamžiku, kdy se data přináší. Jinak ne. Jinak žádné propojení tam není. Takže fakticky ransomware, který vám poběží, tedy bože na té primární lokalitě, nemá šanci se do toho trezoru dostat. Na straně trezoru můžete mít analytické servery, protože i tak se může stát, že když vám nějaký virus napadne data, tak vy je neustále zálohujete a když o tom nevíte, no tak máte i nakážené i ty zálohy. Analytické servery pak probírají ty jednotlivé backup sety a hledají anomálie. Tady zrovna se Dell tvrdí, že se uplatní umělá inteligence, obudíš, no je to prostě nějaká, řekněme, lepší analýza těch dát. Nicméně vy se dovíte s nějakým předstihem, no předstihem. Už, už máte nějaká data, ale prostě dovíte se, že se něco děje. Pak na to musíte vyreagovat samozřejmě, ano, ale ten backup systém, který vám řekne, tady v tomto okamžiku došlo k nárůstu zálohovaných dat, třeba proto je zašifrovaná. Ten systém to pozná a vy pak máte možnost se vracet a máte garantováno, že v tom trezoru máte aspoň nějaký objem, nějaký set, který ještě není nakažený. A pak můžete dělat restory a podobně. Hm. Tyto technologie, říkám, není to úplně tak jednoduché to nakonfigurovat. Nicméně, poslední dobou, když se podíváte na to, jak se s proměnou tím kradou data, ransomware, možná je už na ústupu těžko říct. Prostě nahradíte všecko, ale data ne někde musíte mít. A tohle je způsob, jak je mít bezpečně v tom trezu za zálohování. To byl jenom příklad zálohování, je toho samozřejmě daleko více. Já jsem se chtěl tady s podívat na disková pole na dva modely, a teď se vrátím k těm blokovým, nebo přesně těm primárním storageům, to je Unity XT a PowerStore. Unity, já jsem tady si s dovolením vypsal některé takové body, které považuji za to zajímavé. To, že máme více modelů, samozřejmě je tady kombinace rotačních a flash disků. Na to pozor, prosím vás, tohle to je pole, které ještě podporuje rotační disky. PowerStore, Store, který uvidíte za chvilku, tak ne. Tam jsou čistě jenom NVMe flash disky. Tady v případě rotační disků můžete použít tiering, to znamená, to určitě znáte, kdy máte data, která používáte na flash discích a pak část dat máte na rotačních discích ten týdink si dělá samozřejmě po samo. Konektivita na těch polích je klasický Fiber Channel nebo iSkazy. E, eh, licencovaný máte vše základů. A to, co je důležité, na co se základníci hodně ptají, eh, je Metro Cluster. To znamená, když máte dvě lokality, máte primární lokalitu a máte záložní lokalitu a chcete mi totožné, tak nějakým způsobem musíte replikovat ta data a nebo máte ještě požadavek na tzv. metrocluster, to znamená, že i v případě, že vypadne jedno pole nebo jedna lokalita, tak nedochází k přerušení provozu serverů. No. V tomto případě Dell uh, jde takovou cestou, a to se týká nejenom těch, těch systémů, jde cestou jedna funkce, jedno zařízení. To znamená, není to snaha všechny funkcionality integrovat do toho jednoho diskového pole, ale spíše snaha používat diskové pole, proto se je určeno, čili pro poskytování dat. A pokud chcete replikaci, tak nad tím máte speciální tzv. metronody. To jsou dva servery, které jsou odpovědné právě za replikaci dat, nejenom mezi polem a stejné té kategorie, ale i jiné. Takže pokud máte tzv. výplexy, kdo zná IMC, tak zná určitě nody, tak ty jsou právě odpovědné za tu replikaci dat mezi lokalitami, takže máte fakticky oddělené servery v těch diskových polí. Tu virtualizaci těch virtuálních disků pak dělají výplex nody, takže v případě výpadku pole servery fakticky nic nepoznají. Je to takový klaster na diskovým poli, řekněme. Ano. Takže tady ano, ta možnost tady je. Zajímavostí u té Unity je, že existuje nikoli jenom jako fyzické zařízení, jako box, ale také můžete vydeployovat cloudu, takže když si děláte cloudové prostředí, můžete si udělat cloudovou unitu. Smysl to má například ten, že kdybyste měli primární lokalitu a chtěli replikovat data do cloudu, tak je možné z fyzické unity replikovat data do té virtuální cloudové. Nebo pokud byste měli nějakou svoji záložní lokalitu a nechtěli kupovat pole, tak je možné nainstalovat unitu jako appliance. -ku. Pod VMV, čili jako virtuální stroj. A zase se to chová jako běžné diskové pole, takže opět fungují například replikace a podobně. Což je zajímavé možnosti licencované samozřejmě. Není to zdarma, poní běžný kapacita. A druhé pole, které má dél k dispozici, je PowerStore. Aktuálně se připravuje už čtvrtá generace firméru. Toto diskové pole je orientované na velmi vysoké výkony na relativně menší kapacitě, takže tady nemluvíme o petabajtech dát, ale zároveň desítkách, spíš desítkách terabajtů, ale s výkonama, kde se pohybujeme v řádech stovek tisíc až milionů IOPSů. Samozřejmě toto pole je postavené na uh, protokolu NVMe, čili nikoli vzkazy, ale NVMe. Má NVMe SSDčka pouze, nejsou tam žádné rotační disky, nic, pouze tento typ SSDček. Uh, v základním boxu máte uh, nějakých 25 disků, plus můžete přidat tři expanze. Připojení pak je opět Fiber Channel nebo iSCSI a podle operačního systému můžete použít buď SCSI protokol, SCSI, a nebo NVMe protokol, který je samozřejmě jednodušší, novější a rychlejší a je dělaný speciálně na paměťová zařízení tohoto typu, ne na rotační disky. Závisí samozřejmě na operačním systému a implementaci, ale ta možnost tady samozřejmě je. Toto pole má, samozřejmě funguje jako blokové, nicméně má i internet porty, takže je může použít jako nasku, to se týká i té Unity, co byla předtím, tam také můžete jako část používat souborové služby. Samozřejmě otázka, jestli v Powerstoru uh, to Power využívat jako souborové, drahé souborové úložiště. Možná často se to nepoužívá, ale ta možnost tady je. A opět, pokud se týká clustering, tak buď máte metrocluster mezi dvěma lokalitami, tak buď použijete metronódy, a nebo pokud máte servery postavené na VMwareu, tak je možné, aby ta replikace si dělalo samo e, diskové pole. A pak používáte technologie, která se jmenuje vSphere Metro Storage Cluster, e, což je spolupráce s VMware, a to cluster dělá bez těch dražších e, výplexových nodů. Teď už možná zacházím trošku do detailů, ale u toho pole je vhodné to vidět, že tato, tato možnost tady je. Tak a to já jsem, to je všecko k těm diskovým polím, protože jak jsem říkal, je to oblast rozsáhla poměrně, tak toto jsem uvedl jenom pro příklad ta disková pole primární, čili bloková. Osobně si myslím, že asi nejdůležitější z tohohle je skutečně oblast toho zálohování, protože, jak jsem říkal, data se nadejt nedají. Vím, že mnoho zákazníků si postaví klastr a vedle toho nějaký jednoduchý zálohovadlo. Já si nemyslím, že to je dobrá cesta. Experti říkají, že stejný čas, jako věnujete návrhu klastru nebo ty primární sajty, tak stejný čas byste měli věnovat i zálohování. A zálohování ne z hlediska toho zálohování, ale to obnovy dat. Protože když zákazník vám řekne, že když přijde o data, musí jete obnovit do 4 hodin. No, to už tak jednoduché není. A když máte nějaký malý server, s jednodušším softwarem, jak obnovíte data za 4 hodiny, když jenom přenos za to vám trvá 2 dny. No, to, je problém trošku. Takže u tohoto zálování e, dá to práci, ale myslím, že se to určitě vyplatí investovat do toho čas i peníze. Abyste, když už k něčemu dojde, abyste u data nepřišli. Tak a tím bych ukočil to část Enterprise, což je ta moje oblast. Já jsem pak ještě tady vám chtěl ukázat e, e, část Uh, to je klientské. Já předesílám, že nejsem expert na klientskou část, nedělám to, máme na to jiné lidi ve firmě, i v Delu mají na to jiné lidi. Uh, je to oblast právě monitorů, desktopů, příslušenství, tiskáren už ne, to už je historie. Nicméně, existuje tady, uh, existují tady pracovní stanice. Uh, prosím vás, tady si to nepleťte, běžnými desktopy, co máte v kanceláři, typu Optiplex nebo s notebookama typu Attitude, pokud mluvíme o firmní prostředí. Ano, pracovní stanice Precision mají poměrně dlouhou historii. Buď jsou to fixní stanice, anebo jsou to, řekněme, přenosné notebooky. Já nevím, jestli to dá ještě nazvat notebook, je to poměrně velké, těžké, ale hlavně jsou orientované speciálně na práci s grafikou. No, ono je vidět, že na řádku u té grafiky vidíte, že se používají NVIDIA RTX karty. Já tady ještě malinko odbočím k jedné věci, já jsem, to neři, já jsem to předtím neříkal, u těch GPUškových serverů, hodně zákazníků, po mě teďka posledně chtělo, server s kartou RTX. No, problém v tom, že RTX karty, to nejsou enterprise karty do non-stop prostředí. To jsou to Nvidia typu L40 a H100 a podobně. Ano, ty jsou udělané pro non-stop provoz v enterprise prostředí, kdy ten server nevypínáte. RTX v našich serverech nemáme. Mít nebudem, protože to jsou karty, které nejsou určeny vyloženě do tohohle prostředí, třeba jak kvůli chlazení, tak kvůli parametrům. Nabádal bych vás k jedné věci. Neskoušete dát do zelovských serverů nějaké nepodporovaná GPUčka. Je to trošku problém. Za prvé nemusí se tam jak si dát kam připojit, protože ty GPUčka mají vlastní napájení a ty servery nejsou zase tak univerzální, abyste tam dali jakoukoliv kartu. Doporučuji vám velmi používat v případě GPUček jen ty karty, které jsou dalem schválené. Je to, je to hlavně kvůli vám, že Dell pak garantuje funkčnost toho systému. Takže do drahého serveru dávat kartu, kterou koupíte s promenutím někde v e-shopu, není dobrá cesta. Ano? Ano, to se týká těch pracovních stanic, kde opravdu máte nějaký set těch grafik, které tam používáte. Ta poslední modely jsou ty precizní, podívejte vpravo, 79, 60. Ono opravdu se to trošku už blíží výkonově serveru. Rozdíl mezi servery a pracovními stanicemi je například certifikovaný operační systém. V nejsou podporovaný Windows 11, tady zase Windowsový, Windows server také ne, samozřejmě. Ano. Pořád jsou to pracovní stanice, ale jsou orientované na to grafiku. Pokud byste chtěli je přenášet, tak ano. Já jsem tady před chvíli říkal, že jsou velké, těžké. Ono to není tak úplně pravda, ale přece není to ten malinký notebook, ten malinký laptop, které jsou. Jsou tady 17 palcové, 77, 80 a opět to orientované na tu grafiku, kde vidíte, že tam jsou RTX karty. Opět, ano. Samozřejmě to nejsou jediné notebooky, které Dell má. Jsou tady klasické latitudy ještě, které nejsou tak výkonné, ale pro běžnou práci kancelářskou, řekněme, dostačující. Tyto systémy používají hlavně grafici nebo na zpracování obrazu a podobně. Takže smysl to má například v televizních studiích. Ano, mě se to na ně hodí. Tak. Dotazy, připomínky asi online nebudou. A to je z mé prezentaci všecko. Já bych vám rád poděkoval za vaši pozornost. Pokud budete mít jakékoliv dotazy a připomínky, tak určitě na partnera Agoru, který mi předá, případně zodpoví sám. A já vám děkuji za pozornost a budu tě těšit na setkání s vámi. A tím bych se to ukončil. Jo, jo, tak moc děkuji Martinu Joniakovi za toto krásné téma. Děkuji. A velmi ti děkuji i za to, jak ses ujal toho tématu, které ti třeba není blízké, to znamená ty pracovní stanice, ale sám uznáš, že v tomto prostředí je to poměrně aktuální, protože, jak jsi zmiňoval, ta grafika a tak, tak je, ta práce je tady potřeba. A my teď provedeme kratičke, kratičky technický vstup, protože jenom vyměníme prezentace, vyměníme mikrofony, takže prosím. Tak, jo, děkuji. Na shlednou.